Děkuji, dobrý večer. Děkuji za úvod, za představení a vám děkuji, že jste přišli. My jsme se právě s pořadateli, když jsme se domluvali na tom, o čem tato přednáška nebo i beseda má být, tak nás napadlo, že by bylo dobré vlastně vysvětlit to, proč ta válka začala, protože z úst. Především západních politiků, vlastně, ale i žurnalistů slýcháváme často, že tato válka je nepochopitelná. Ona je zrůdná, ona je mm, nerozumná, ale má své důvody pochopitelně. Ukrajinci mají důvod válčit, protože je to pořád válka vlastně, nebo boj o jejich samostatnost a nezávislost jejich země a ruská federace má taky své důvody, jsou z mého hlediska nerozumné, na vás bude pak posoudit poté, co já vám se budu snažit vyložit vlastně ty um, začátky, nebo aspoň zajít ně, trošku hlouběji do, uh, do historie, bude na vás, zda i podle vás uh, bude, uh, budete si myslet, tedy, že ta válka Ruské federace proti Ukrajině a nejenom proti Ukrajině je rozumná uh, nebo ne. Uh, kvůl, abychom pochopili, proč uh, vlastně došlo. Ona ta válka nezačala 24. února 2022. A nezačala vlastně ani v roce 2014, začala mnohem dříve. A já vám teď na vlastně průběhu posledních 30 let od prohlášení nezávislosti Ukrajiny ukážu, jakým způsobem vlastně se vyvíjely ty vztahy Ukrajiny a Ruska a jak vlastně ta válka už začala mnohem, mnohem, mnohem dříve. Pak, když budu mluvit nějak nesrozumitelně nebo nelogicky, tak doufám, že to pak napravíme v diskuzi a pak, když nebudu mojí, moci přijít na nějaké slovo, tak mi to odpuste. My jsme teď trošku přetížený jako ukrajinisté a, a už nám dělá problém i čeština. Takže, mm, tak a teď. Jo, je to opačná šipka. Um... My se často setkáváme, nebo setkávali jsme se v průběhu, v průběhu těch osmi let, kdy začala válka na Ukrajině, pochopitelně s tou informační válkou, která byla docela brutální a která se nám snažila vlastně vnutit, že Ukrajina je umělé státní stvoření, že nikdy neexistovala, Krym nebyl nikdy ukrajinský a tak dále. Bohužel i čeští politici vlastně se účastnili této informační války při Jenom prezidenta Miloše Zemana, který, ne, který dlouhou dobu vysvětloval českému národu, že Krym nebyl nikdy ukrajinský, že byl vždycky ruský. Byl to také bývalý prezident Václav Klaus, který mluvil o Ukrajině jako o, o nepřirozeném útvaru, slepenci a tak dále. Vlastně to byly, to, to byly narrativy, které, které produkovalo Rusko. Proto jsem chtěla vlastně začít tím, že Ukrajina vlastně nezískala tu nezávislost, tak jak se často říkalo, že jí spadla do klína, že si ji nezaslouží, že žádný národ, ani politický národ to není. Tak jsem vám chtěla vlastně říct, kolikrát během 20. století se Ukrajinci pokoušeli vyhlásit nezávislost. Vždycky to bylo ve velmi pohnutých letech, jak vidíte, rok 1918 po první světové válce a vlastně krachu impérií. Tehdy byly na Ukrajině dva pokusy. V Kijevě byla vyhlášena Ukrajinská lidová republika a ve Lvově západou Ukrajinská lidová republika, které se pak v roce 1919 spojily, Došlo k sjednocení. Ve 39. roce byla vyhlášena na pár dní v podstatě Karpatská Ukrajina. Ve 41. roce byla vyhlášena vlastně Ukrajinský stát ve Lvově a, ale povedlo se to doopravdy teprve v roce 1991, kdy sovětský svaz byl extrémně oslaben a mělo to teda spoustu jiných důvodů, ale konečně se Ukrajincům povedlo, povedlo tu nezávislost vyhlásit a udržet si na několik zatím desetiletí a budeme doufat, že, že i na další, další staletí. Co bych chtěla říct na začátku, mě jako mladou ukrajinistku velmi, velmi vlastně zaujalo to, jakým způsobem se tvořila, vlastně formovala identita po 91. roce. Ono to začalo už v 80. letech a ona se tvořila na základě témat genocidy. Docela dalo by se říct smutné téma, když se bavíme o vzniku nového státu. Ale má to své důvody, protože v polovině 80. let, kdy přišel k moci vlastně Gorbačov, tak se stalo několik, několik věcí. Za a se v koncem 80. let začaly vracet na Ukrajinu disidenti, lidé, kteří byli zatýkáni a vězněni dlouhá léta i desetiletí dokonce v Gulazích a kteří, dejme tomu, měli i zákaz vstupu na Ukrajinu a tak dále. Takže ti se začínají vracet na Ukrajinu a co je důležité v, v rámci perestrojky, začíná vlastně Sovětský svaz s opravdovými rehabilitacemi. Tady uvedu třeba, mně se moc líbí vzpomínky bývalého člena KGB, ukrajinského Jevhena Marčuka, který, který tato léta vlastně pěkně popisuje, protože on byl jedním z těch mladých mužů, kteří pracovali v ukrajinském KGB, který se těmito těmito rehabilitacemi zabýval. Tehdy se jednalo o rehabilitaci milion dvěstě případů. v těch případech pochopitelně nebylo, nebyl jenom jeden člověk. V některých případech se jednalo o jednoho člověka, v některých třeba o 30 lidí. Takže vlastně těch represovaných Ukrajinců bylo přes 2 miliony. A tyto mladí lidé, i když tehdy ještě sovětské KGB jsou naprosto zděšení z toho, jaké materiály se jim dostávají do rukou. Já uvedu, abych vás neunavovala, protože ty, ta historie je opravdu strašně složitá a strašně, strašně temná, tak uvedu takový spíše vtipnější pří, příklad, za co všechno mohli být lidé, dejme tomu na konci 30. let popraveni, bez soudu téměř popraveni. On uvádí třeba jeden případ, kdy se jeden pán ve vesnici staral o plochu zelenou, stromy a tak dále a přišlo na něj udání, že v jistou chvíli k večeru, když se jde spole do vesnice, tak se zdá, že ta lesní plocha nebo ta zelená plocha je zastřižená tak, že je vidět profil a teď mi to jméno vypadlo, Pane Bože, profil jednoho politika, který nebyl, který nebyl považován za, za hodného, dobrého politika Sovětského svazu. Kvůli tomu tento člověk byl popraven. A takových případů byla, byla strašná spousta. To znamená, ta nemlácená generace, 80. let, mladá generace se, stýk, se vlastně setkává s archivními dokumenty do té doby samozřejmě přísně, přísně tajenými. V té době se nesmělo mluvit na Ukrajině o hladomoru, o, o represích ve 30. letech a tak dále. Takže to už začíná vlastně se trošku. Trošku, jako kdyby. Ta společnost ukrajinská, ať dejme tomu komunistická nebo vychovaná v, v tom režimu, začíná trošku se nalamovat a, a smýšlet o trochu, o trochu jinak. Právě na konci 80. let ukrajinští disidenti a, a národovci nebo, nebo patrioti přichází právě s tématem hladomoru 32-33. Spousta Ukrajinců to slyší o tom poprvé. Dokonce i ti, kteří se narodili na územích, které vlastně e, kosil hladomor, tak to téma bylo tak zakázané a tak nepříjemné, jako z různých důvodů, i z psychologických lidé o tom nechtěli mluvit, že ty děti vlastně e, těch přeživších vůbec neměli tušení o tom, e, co se, co se e, dělo. A v 86. roce vlastně e, e, také Dojde k výbuchu na černobylské atomové elektrárně, a to úplně vlastně naruší a e, zlomí e, také spoustu lidí, především i, i komunistů vlastně ukrajinských, z toho důvodu, že ta míra dezinformací, která se v té době e, nachází v tom informačním prostoru, e, ta míra lhaní, e, to necitlivé zacházení e, s lidma, e, v podstatě zatajování a tak dále, e, ty lidi opravdu strašně, e, strašně rozčílí. Nemluvě o tom, že Spousta, desítky tisíc lidí se musí vystěhovat ze svých domovů, nikdo jim, nikdo jim nic vysvětlovat nehodlá, že tisíce lidí musí vlastně holýma rukama, holýma rukama uklízet vlastně Černobyl a tak dále. a, t, a tak dále V té době vlastně se i ukrajinské komunistické vedení v podstatě hodně začne odtahovat od Moskvy, protože právě Moskva ho nechá v tom nejhorším, to ukrajinské komunistické vedení. Oni nemůžou vůbec nic udělat, protože takové, takové podniky velké, včetně Černobylu, byly pod zprávou přímo Moskvy, ne ukrajinského vedení. Ale, ale ten, kdo měl zachraňovat tu situaci, bylo ukrajinské komunistické vedení. Na něj se snášely pochopitelně zlost a, a zlost místního obyvatelstva. A oni museli zůstat se svými rodinami v Kijevě, na který vlastně se šířila ta, ta radiace a tak dále. A oni museli uspořádat 1. máje v 86. roce, protože jim to vlastně, jak popisuje pak pak první prezident Ukrajiny Leonid, Leonid Kučma, vlastně to bylo nařízeno přímo, přímo Gorbačovem. Takže tam vznikají obrovské trhliny, jak mezi komunisty v Kijevě tak a v Moskvě, tak i mezi vlastně Ukrajinci a, tou, a, tím režimem jako, jako takovým. Pak k tomu pochopitelně přišel půjč v 1991. roce, a Ukrajinci využili vlastně toho oslabení v Sovětském svazu a 24. srpna vyhlásili nezávislost. Neměli extra podporu ani v Rusku, ale ani na západě. Ještě 1. srpna, to znamená na začátku toho měsíce, kdy se vyhlásí nezávislost, přijíždí do Kyjeva tehdejší prezident USA a žádá Ukrajince, aby aby tu nezávislost nevyhlašovali, přijede pochopitelně z Moskvy a tam zazní pro Ukrajince, pro, protože vlastně přednese svou řeč v Ukrajinském parlamentu velmi zvláštní věc, která se vlastně bude opakovat a budeme ji slyšet, když začne, když začne válka na Ukrajině. On, on vlastně v tom parlamentu řekne: aby Ukrajinci. Si nepletli nezávislost a svobodu, zůstali a e, vlastně předělávali e, Sovětský e, svaz. A zazní tam dokonce slovní spojení sebevražedný nacionalismus. To znamená, e, USA, které, e, které uznávalo právo na nezávislost baltských zemí, neuznávalo, kterých je. Ne, já nevím přesně, jaké jsou počty, ale jsou to miliony, čtyři miliony, tři miliony lidí neuznávalo vlastně v té době to právo Ukrajinců, který bylo v té době přibližně 50 milionů, na to mít svůj nezávislý, nezávislý stát. Podpora tam tedy nebyla velká ani z Ruska, ani ze Západu přesto. Přesto Ukrajinci tu nezávislost vyhlásili. Ale s vyhlášením nezávislosti Ukrajiny a později po několika měsících se rozpadne pochopitelně sovětský svaz i díky tomu, že Ukrajinci v Bělovežské poušti nepodepíšou novou svazovou smlouvu. Po rozpadu vlastně sovětského svazu začíná boj o, o znovuzrození toho sovětského svazu, takže Ukrajina rozhodně nemá nemá úplně prostor pro to se vyvíjet, vyvíjet, tak, jak, tak, jak by, tak, jak by chtěla. Si to pořád pletu. Já teď přeskočím vlastně, nebo, nebo takhle, tady ještě dovysvětlím, proč ta genocida, nebo nám všem došlo, že je tak důležité téma v roce 2022. Dneska už jak prezident USA Joe Biden, řekl v jedné, při odpovědi na jednu otázku, že opravdu si myslí, že na Ukrajině v dnešních dnech probíhá genocida, tak už o tom mluví, dejme tomu velmi známý, jistě ho znáte, americký, americký historik Timothy Snyder. Já jenom řeknu, že ještě před pár lety vlastně mluvit o tom, že hladomor na Ukrajině 32 a 33 byl genocidou, bylo tak říkajíc hysterické. Nevím, jestli jste si všimli, ale před pár týdny Český parlament vlastně přijal rezoluci o tom, že hladomor na Ukrajině 3233 byl genocidou. Pozdě. Ale e Protože ta snaha o to uznání 32. 32.3. roku nebo hladomoru na Ukrajině genocidou, tady trvá minimálně od roku 2006, kdy začal Viktor Juštěnko vlastně propagovat a, a jezdit po světě s tím, aby národní parlamenty demokratických zemí vlastně uznali hladomor jako, jako genocidu. Neustále se probíralo i mezi politology a historiky, zda opravdu můžeme mluvit o genocidě, za to prostě nebylo jenom velké umírání a tak dále a tak dále. Dneska při pohledu na to, co se děje na Ukrajině, vlastně už nikomu nebo už všem začíná být jasné, že prvky genocidy páchané Moskvou na Ukrajině, tady byly celé, v průběhu celého 20. století a jsou tady i dnes, protože to po té, co vlastně ukrajinská armáda osvobodila Kijevskou oblast a Černihivskou oblast, tak se vlastně setkala s šílenými obrazy. Já se nebudu do toho vlastně Ponořovat, protože vy o tom vše, všechno víte. Dneska, dneska ty informace z Ukrajiny jsou velmi, velmi detailní. Ale co je důležité říct, že to nejsou pouze v úvozovkách válečné zločiny, ke kterým dochází prostě z různých důvodů, ať už z neznalosti vojáků ruské armády o, tom, co je to mezinárodní humanitární právo, jak se mají chovat a tak dále. Protože to, co se dělo v kyjevské oblasti, mělo systematický charakter. Rukopis byl velmi podobný nebo stejný v různých vesnicích a v různých městečkách a Právě kvůli tomu vlastně už jak politici, tak i historici začínají mluvit o tom, že, že se jednalo o, nebo jedná o genocidní genocidní chování. To znamená, to znamená vlastně snahu zničit Ukrajinu jako stát a ukrajinský národ, ať už mluvíme o etnickém národě nebo o národě politickém. A já vám tady ukážu jenom jednu, teď jeden příklad. Třeba jste, protože se to v českém, v českém informačním prostoru vyskytlo, možná, že jste ten článek četli, nebo aspoň četli o něm. A tady je to vlastně pěkně, pěkně, pěkně znázorněný. 3. března, to znamená dva týdny, dva týdny poté, co začala ta velká válka, jak ji nazývají Ukrajinci, která začala 24. února, se objevil na stránkách RIA.ru, což rozhodně víme všichni, že to není svobodné médium, že je to, že je to státní médium ruské. ruské. Článek, co, máme, co má Rusko dělat s Ukrajinou, od Timofeje Sergejceva. Tenhle ten překlad je uh, přes Google, takže se nezlobte, že je takový hatla matla, ale uh, v něm vlastně zazní to, uh, co, co, co už víme co už víme dávno, a to, je, a to je vlastně snaha o zničení ukrajinského národa. Když se tam podíváte, tak vlastně ten Timotej Sergejsev mluví o tom, pochopitelně, že, musí, že se musí Ukrajina denacifikovat. To je, to, to je ten důvod, kvůli čemu Rusko vstoupilo svými vojsky na Ukrajinu. A ta, ta země nemůže být denacifikována jako suverénní, Pochopitelně denacifikující stát Rusko nemůže vycházet z liberálního přístupu ohledně denacifikace, to je jasné. Název Ukrajina zřejmě nemůže být zachován, to znamená už i název Ukrajina je, je nebezpečný. Dále, denacifikace bude nevyhnutelně i deukrajinizací. To znamená, že ty jejich, jako ty ty ruské um, manipulace s tím, že na Ukrajině jsou, jsou nacisté, jsou jenom zástěrka toho, že má být Ukrajina deukrajinizovaná. A pak, když si to přečtete, přečtete až uh, nakonec, tak vlastně zjistíte, že deukrajinizace znamená taky její deevropizaci. To jsou ty. Uh, Vlastně, vlastně i důkazy o genocidním chování Ruské federace vůči, vůči Ukrajině. Tohle to asi. A teď se vrátíme, já vám teda v té krát, krátké, krátké přednášce vlastně vysvětlím těch 30 let, které se, které se udály vlastně na, na Ukrajině, co to znamenalo. V během vyhlášení nezávislosti Ukrajiny byla opravdu startovací pozice Ukrajiny velmi složitá, protože na území Ukrajiny byla 800 tisícová armáda, která byla plně podřízená Moskvě, ne Kijevu. A to je jenom armáda, která se nacházela na vlastně bez, bez Krymu, protože Černomorská flotila ještě byla, bylo dalších 100 tisíc lidí, to znamená, teda vojáků. To znamená, že téměř milion vojáků na území Ukrajiny, které, kteří byli podřízeni přímo v Moskvě, se vlastně nacházelo v té době na Ukrajině. To znamená, Ukrajina si nemohla dovolit to, co si dovolili baltské státy, rozpustit tu armádu, která byla na jejich území, protože s milionem lidem to, lidmi to takhle rozhodně nešlo. Ty neměli kam jít, nemohli se stahovat, tak jako se stahovali sovětská vojska z Československa a tak dále. Takže museli být extrémně opatrný. Na Ukrajině se nacházelo KGB, které bylo přímo vlastně podřízeno Moskvě, ne, ne Kijevu. Černomorská flotila pochopitelně také. Ukrajina byla hlavně její průmyslová velká města, naprosto zrusifikována. Rusko mělo vlastně pod sebou veškerou propagandu média kulturní, ale hlavně i zábavný průmysl, jako je, jako je kino, show business a tak dále. Celá vlastně celých těch 30, 30 let. Co je důležité na Ukrajině, byla moskevská pravoslavná církev, moskevské, teda ukrajinská pravoslavná církev moskevského patriarchátu další jako kdyby zdroj nepříjemností. Celá 90. léta se řešila pak hranice, protože jistě si vzpomínáte na to, že v roce vlastně 90 spousta těch svazových republik vlastně přijala deklaraci o suverenitě. To nebylo vyhlášení nezávislosti, ale o suveren, i pouze o suverenitě. To, to přijalo i Ruská federace, i Ukraj, Ukrajinská sovětská socialistická republika. A jako takovéto vlastně v listopadu 90 Ukrajina podepisuje s Ruskou federací smlouvu, kde jsou vlastně potvrzeny hranice těchto zemí takové, jaké byly v rámci sovětského svazu ale už dva dny po vyhlášení ukrajinské nezávislosti o rok později, to znamená 26. srpna 1991, tiskový mluvčí Jelcina přímo mluví o tom, že pokud Ukrajina opravdu vyhlásí nezávislost, ani po vyhlášení, Rusko totiž to nebralo toto, toto prohla, vyhlášení vážně, nebo doufalo v to, že se to ještě zvrátí, tak si Rusko vlastně bude mít právo spochybnit hranice těchto republik, které vyhlásí teda nezávislost. A explicitně se tam uvádí Krym a Donbas. Uh, regulace hranic probíhá dalších 20 let vlastně uh, a je opravdu velmi, je, byl to velmi složitý, složitý uh, proces. Uh, jak už jsem říkala, teď, teď jsme zmínili právě to, že 26. srpna vlastně Rusko vyhrožuje Ukrajině, že, bude, že nebude uznávat její hranice. O dva dny později přijíždí do Kyjeva delegace z Ruska, která má Ukrajině vymluvit nezávislost, a pak začíná přeposílání si přeposílání si mezi parlamenty Ukrajiny a Ruskou federací takové, takové pošty. 21. května 1992 parlament Ruské federace přijímá usnesení o statutu Krymu z roku 1954 a shledává jej neplatným. To znamená, dělá si nároky na Krym. Pak v prosinci 92 vlastně opět přichází z parlamentu Ruské federace další dopis do, na parlament, do parlamentu Ukrajiny s tím, že vlastně uh, Ruská federace tvrdí, že Sevastopol nepatřil pod Krym, protože je pravdou, že, uh, že Sevastopol měl zvláštní statut a tím pádem uh, vlastně uh, Sevastopol pořád, pořád platí, uh, pořád patří Ruské federace a ne Ukrajině a už se dokonce jako v tom 92. roce ten parlament přijímá různá usnesení o, o, finančním zabezpečení toho projektu a navrácení Sevastopolu a tak dále, A tak dále. To dopisování trvalo opravdu do 96. roku. Jedinou záchranou tehdy pro Ukrajinu, která tuto otázku dokonce zvedla i na půdě OSN v 93. roce, pokud se nemýlím, je to, že prezident Jelcin neměl příliš dobré vztahy s ruským parlamentem a vlastně na půdě OSN, představitel Ruské federace mluví o tom, že Jelcin s takovýmto, s takovýmto jako prohlášením nebo stanoviskem parlamentu ruského nesou, nesouhlasí. Všechno toto bylo ukončeno přibližně v roce 1997, ale mezi tím se staly ještě události, které byly navlast podobné těm z, ze zimy a jara 2014. A já vám o nich něco řeknu. Jednalo se o události na, na Krymu kde vlastně, jak už jsem říkala, jak už jsem říkala, byla černomorská flotila, které se nechtělo Rusko pochopitelně vzdát. V 91. roce začíná vlastně vytváření ukrajinské, ukrajinské armády a jedna jednotka za druhou přísaha vlastně ukrajinskému lidu. A v lednu 92 začaly vlastně přísahat už jednotky Černomorské flotily, ale to se setkalo s opravdu velkým odporem některých, některých generálů sovětských. Na Krymu se začínají vlastně rozdávat pasy, začínají se objevovat kozáci, stejně jako v roce 2014, vznikají etnopolitické organizace, vede se neuvěřitelná informační válka, obsazují se ukrajinské jednotky, vypíná se jim elektřina, vypíná se jim voda, přísun vody a tak dále a tak Dokonce dochází i ke střelbě a ke, zranění, ke zraněným, zraněním a v té době, to je už možná velmi složité, ale vlastně v té době v těch 90. letech využívá, využívá to Rusko nebo taková ta proruská, vlastně vzniká proruská vláda na, na Krymu. Taky vyhlašuje se Deklarace o státní suverenitě Krymu, probíhá referendum, samozřejmě opět opět je to nezákonné referendum, referendum protože, protože chybí zákon o referendu, ale v té chvíli, kdy je Ukrajina velmi oslabená vlastně ještě a ne, ne, nemá, nemá ještě ústavu svojí a tak dále a tak dále, tak Kyjev vlastně uznává to referendum a z krymské oblasti opravdu se vytváří vlastně, Krym dostává autonomii. Pak v v květnu 92 vlastně se přijímá Krymská ústava a v 94. roce se prezidentem Krymu stává jakoví Jurij Meškov, který na Krymu zavádí moskevský čas dokonce a tak dále. Ty nepokoje na Krymu trvají v podstatě do roku 95, kdy Ukrajina tedy na Krym vysílá národní gardu v počtu asi 60 tisíc vojáků a Meškov je, utíká do, do Moskvy a v té chvíli se vlastně uzavírá jako kdyby ta problematika s tím, že v roce 1997 se podepíše velká smlouva o přátelství spolupráci mezi Ruskou federací a Ukrajinou. Ukrajina ji ratifikuje ještě záhy vlastně Rusko teprve, teprve v roce 1998. A právě v této smlouvě už Ruská federace a Ukrajina si stanovují vlastně hranice. Nicméně, nicméně stejně nedojde k demarkaci hranice, Rusko to pořád sabotuje, a pokračuje se veselé, veselé, dál. Takže jenom, abyste věděli, že to, co se stalo v roce 2014, už byl scénář, který se uskutečnil na Ukrajině nebo na Krymu v první polovině, v první polovině 90. let. Mohlo by se zdát, že po podepsání Budapešského memoranda, který, o kterém všichni jistě víte, to znamená, Ukrajina se vzdává svých jaderných zbraní, tehdy je vzaná na milost západem a tehdy se jí otevírají dveře ke spolupráci s Evropskou unii a s NATO. A po podepsání té smlouvy v 1997. roce bychom si už mohli říct, že, že všechny spory ustaly, ale nebylo tomu tak. V roce 2003, a to už je prezidentem ve svém druhém funkčním období, Leonid Kučma, dochází k problémům na ostrově Tuzla. Já vám jenom ve zkratce řeknu, o co jde. Ostrov Tuzla je tady, tady ho vidíme, je to malinký ostrůvek, který má asi 4 nebo 6 kilometrů, je dlouhý, vidíte, že je velmi úzký. Historicky vlastně to bylo území, které, které se pojilo s Tamaňským poloostrovem, vidíte tady tu, tenhle ten výběžek, a v průběhu času v podstatě voda vymila tady tenhle ten prostor. Ale tím, že ostrov Tuzla patřil ke Krymu a Krym k Ukrajině, tak, tak vlastně tudy procházela hranice mezi Ukrajinou a Ruskou federací a dělila Azovské moře. Pro Ruskou federaci to bylo nesnesitelné, protože vlastně každý vstup do Azovského moře a výstup byl pod kontrolou ukrajinského námořnictva. Tak v roce 2003 začala vlastně budovat přehradu z tohohle z toho výběžku na ostrov, na ostrov Tuzla. Tehdy vlastně se uh, musel vrátit dokonce ze své cesty pracovní uh, v Jižní Americe uh, prezident Leonid Kučma a uh, armády už byly připravené. Nakonec se tedy uh, domluvili s Ruskou federací na, uh, na, jako kdyby společném používání Azovského moře, Rusko stejně odmítlo vlastně de, de, delimitaci uh, hranice po mořském dně. Uh, takže to byl, to byl problém s, s tou tuzlou. Opět jsme u toho, u těch nároků vlastně na ukrajinské, na ukrajinské území. Ale válka trvala i v jiných podobách. Hlavně v podstatě v té informační byla celou dobu těch nultých let, jak tomu říkají na Ukrajině, obrovská informační válka a antiukrajinská kampaň, především, především na západě. Začalo to už v 90. letech, kdy Rusko chtělo zbavit Ukrajinu těch jaderných zbraní, proto vlastně, proto vlastně, vlastně se zobrazovala Ukrajina jako země velmi neschopná nezodpovědná, spojovaná s černobylskou katastrofou, jak by země, ve které došlo k výbuchu, vlastně atomové elektrárny, jak by tato země mohla, mohla nakládat s jadernými zbraněmi. Nikdo už nemluvil o tom, že, černo, že černobylská elektrárna byla řízená přímo z Moskvy. Archivní dok dokumenty ukazují velmi fakt zajímavé a, a až vtipné, kdyby to nebylo bylo tak tragické téma události, jak Pripjatské, protože u Černobylu je městečko Pripjat, kde žili ti inženýři a lidé, kteří obsluhovali Černo, černobylskou elektrárnu. Tak Pripjatské oddělení KGB posílalo do Moskvy své informace o tom, že není dobré. Že jsou tam tedy problémy a že není dobré spouštět ten čtvrtý reaktor a tak dále. Čeho myslíte, že se dočkali? Dočkali se toho, že přišli o prémie, protože neinformují centrum v tom smyslu, v jakém si centrum představovalo, že, bude, že budou uh, informovat. A ta, tato země pak uh, vlastně. Uh, Veškerou tu, tu, ty chyby svaluje pochopitelně na, na Ukrajinu vedení, které, jak už jsem říkala, nemělo nic společného s tím. V roce 2000 vzniká obrov, na Ukrajině obrovský skandál, spojený s kazetami Majora Melničenka, ve kterých vlastně Leonid Kučma je zobrazen jako člověk, který patrně stojí za zabitím známého ukrajinského novináře Georgie Gongadze. Začíná také skandál ohledně prodeje, údajného prodeje kolčůgu Iráku. A možná, že si někdo z vás vzpomene na rok 2002, kdy probíhal v Praze summit NATO, kde nebylo v té době velmi vlastně Žádaná účast Leonida, Leonida Kučmy. Ten přesto na ten summit přijel a možná, že si z vás někdo i vzpomíná, že pořadatelé byli nuceni přejít ze zasedacího pořádku z angličtiny do francouzštiny, aby se náhodou Kučma neocitl vedle. Amerického prezidenta a britského premiéra. Takže opět dochází až k takovým, takovým groteskním vlastně záležitostem. To, jak ten skandál, kdo za ním stojí, to jsou věci, o kterých se patrně dovíme až v budoucnu. Pak informační kampaň proti Ukrajině je vlastně celá, celé toto desetiletí a týká se především plynových válek. Rok 2005-2006, 20, rok 2000-2009. Ukrajina tam je zobrazovaná jako, jako, stát, který krade plyn a tak dále a tak dále. Jistě si na ty všechny věci vzpomínáte. Ale ono to neustává ani vlastně, vlastně později protože i už po roce 2014 vlastně se, dejme tomu, i v takových médiích, jako je BBC, objevují, objevují velmi manipulativní a živé informace o Ukrajině. Třeba, myslím, že se jednalo o rok 2019, ale nejsem si jistá, nebo 18. BBC musela zaplatit odškodné prezidentu Ukrajiny Petrovi Porošenkovi za zveřejnění nepravdivé informace, že Porošenko měl zaplatit právníkovi Trumpa 400 tisíc dolarů za to, aby jejich jednání bylo více předmětné. Nebo v New York Times se objevovaly, se objevovaly divné informace o dodávkách náhradních dílů pro balistické rakety KLDR, o epidemii spániček, které, které přivezly přivezli vlastně chasidé z ukrajinské umani do New Yorku a tak dále. A tak dále. A co se týče historických vlastně informačních válek, tak můžeme si to ukázat na České republice. Tady rezonovalo od roku 2013 a 2014 vlastně jediné téma a to bylo banderovci. Samozřejmě v podání a v interpretaci Ruské federace. A tady se mám jenom pro vlastně zobrazení toho, toho šílenství chtěla ukázat dvě fotky. Dvě fotky. Toto je fotografie. Jistě starší z vás si moc dobře vzpomínají na film Stíny horkého léta, režiséra Vláčila, kde takhle Vláčil zobrazuje banderovce. Takhle si ho představujeme všichni my. Banderovec vypadá jako nepříliš elegantně. A ta, toto je fotka z vojenského. vojenského jak se mu říká vojenský neústav, ale muzea. Je to fotka burlaky. Je to jeden z velitelů UPA, to znamená banderovců, kteří přecházeli československé území, byl to velmi obávaný velitel. Takhle ten velitel vypadá, československé armádě se ho povedlo zajmout, předala ho, předala ho Polákům, tam jeho, tam jeho osud končí, protože jistě víte, že, že partizáni, vojáci UPA často měli polské, polské občanství. Ale eh, pak, pak, narážíme zase, bylo výročí eh, asi 30 let, já, já strašně špatně počítám, od 68. roku a my se setkáváme s další vlnou dezinformací. Jistě si vzpomínáte na to, jak, eh, jak eh, Vojtěch Filip v Guardianu vlastně eh, mluví o tom, že za okupaci a vstup vojsk Varšavské smlouvy můžou Ukrajinci, protože v té době pochopitelně byli, jich byla spousta v generálním štábu, Brežněv byl Ukrajinec, on nebyl Ukrajinec, ale byl to etnický Rus, ale narodil se opravdu v Dněpropetrovské oblasti, Ukrajiny a tak dále. Takže vlastně, ale ta sama, ta sama. Informace se objevuje i na Slovensku, kde, jak vidíte, toto to, to už jsou jako to už je práce těch de, lidí, kteří, kteří vlastně bojují s dezinformacemi a tak dále, jo. A ta sama informace se v té samé době objevuje i na Ukrajině. Jeden proruský politolog vlastně úplně, úplně eh, kopíruje slova eh, slova eh, právě Vojtěcha Filipa. Jelikož se to opravdu udá během jednoho, dvou dnů, je jasné, že to není náhoda, že, že, že je to řízená, řízená eh, akce. Uh, to už asi. A teď bych vám chtěla jenom vysvětlit nebo ukázat, proč si myslím, že Ruská federace vlastně při, jako se rozhodla v tuto chvíli uh, zautočit na Ukrajinu. Protože během těch 30 let, kdy se snažila vlastně jinými prostředky, uh, více možná uh, soft prostředky, získat Ukrajinu zpátky, tak se jí to nepovedlo. A ty tendence Ukrajiny odtrhnout se od Moskvy a ty tendence westernizace a vlastně připojení k západnímu světu byly tak silné, že to Rusko nakonec vzdalo tímto způsobem a snaží se získat tu Ukrajinu silou. Jak vidíme, velmi silou, velmi, velmi, brutální. Já vám teď na několika slajdech ukážu, jak vlastně se vyvíjela ta ukrajinská politická scéna. Ono to je až fyzicky vidět, jak se, to, jak se to, měnilo a jak ta westernizace a vlastně evropejizace Ukrajiny, Ukrajiny od těch 90. let pokračovala. Tady vám ukážu velmi zajímavý vlastně mapky. Ono totiž to v, v 1, roce, ještě v březnu, se uskutečnilo referendum, to bylo celosvazové, o tom, zda Ukrajina chce zůstat v Sovětském svazu. Tehdy proti uh, tomu, aby se podepsala nová uh, svazová uh, smlouva, byly pouze tři uh, západo ukrajinské oblasti. A celý červený, uh, Vlastně ten, ten úsek byli voliči, kteří chtěli, aby Ukrajina pokračovala v Sovětském svazu. Ale po událostech v srpnu, po vyhlášení nezávislosti, po puči a tak dále, se uskutečnilo vlastně to komunistické vedení Ukrajiny. Ještě při vyhlášení se vlastně chce. Ukotvit to vyhlášení a mít, mít ty argumenty pro svět i pro Moskvu, pořádá nové referendum a to má rozhodnout, zda to vyhlášení politické v srpnu platí anebo neplatí. A tady se podívejte, jak to vypadá. Za nezávislost Ukrajiny je vlastně asi 91% celkově. Samozřejmě nejvíce je, je, těch lidí na západní Ukrajině, v centrální Ukrajině, ale i Donbass dnešní, Luhanská a oblast je, má 83%. A i Krym, který v té době, na kterém žilo 68% Rusů, tehdy se teprve vlastně začaly přistěhovávat krymští Tataři. Teprve v 91. roce na Krymu bylo to pouze 1,5% krymských Tatarů, kteří se po deportaci, jistě víte o deportaci ve 44. roce, kdy vlastně Moskva vysídlila celý národ z Krymu, krymský Tatary do střední Asie, nesměli se vracet na Ukrajinu, na Krym. Teprve teprve vlastně v koncem 80. let a když vznikla nezávislá Ukrajina, tak se krimští tataři vrací, tak i na tom Krymu vlastně celkem zrusifikovaném bylo 54% pro nezávislost Ukrajiny. Ale ty ty argumenty, proč ti lidé vlastně hlasovali za nezávislost, byly různé. Západní Ukrajina tuto táh, vlastně táhlo už vždycky k Evropě. A uh, tyhle ty oblasti jako Donbas, vlastně chtěli žít lépe. Oni to i v těch dokumentech, na který se můžete dívat, vidíte, že ty horníci vlastně ztratili už ty své pozice, které měli v 60. letech, protože v té době... Ta uhelná pánev, vlastně ty horníci vydělávali více než ministři. To a v 80. letech vlastně dochází k tomu, že Sovětský svaz jak přezbrojoval, tak na Ukrajině, která je žitnicí Evropy, začaly scházet už vlastně základní potraviny a tak dále. Lidé měli práci, lidé měli platy, ale neměli si za ně absolutně co koupit. V 90. letech je to naopak. Lidé neměli práci, neměli peníze, ale už si uh, měli ale už vlastně ty nebyl, nebyl, deficit jako těch základních těch. A teď se podívejte, jak dopadly volby, první prezidentské volby, které se uskutečnily ten samý den jako referendum. Leonid Kravčuk, komunista, má celou Ukrajinu a disident Vyacheslav Čornovil získává pouze ty tři oblasti, které už v 91. jako v březnu byly za nezávislost Ukrajiny. Uh, druhé volby prezidentské, uh, které jsou předčasné právě kvůli protestům i, uh, i horníků a tak dále, protože v půlce 90. let opravdu Ukrajina jde strmě ekonomicky, ekonomicky dolů. Tak se vlastně, a tady je to vtipné, protože v té době proti sobě vlastně stanou v druhém kole bývalý komunista Kravčuk a bývalý komunista Leonid Kučma. Je to technicky vzdělaný člověk, vlastně ředitel Južmaše, jistě znáte Južmaš. A v té době už Kravčuk je braný jako pro ukrajinský a pro evropský a Kučma jako pro, uh, pro ruský politik. Podívejte se jaký, jaký je výsledek. Kravčuk sice prohrává, ale už má, uh, už má skoro polovinu vlastně uh, hlasuje za něj skoro polovina, polovina Ukrajiny. Další prezidentské volby, opět proti sobě opět uh, je tam Leonid Kučma a komunista Simonenko. Tady už Kučma je brán jako pro ukrajinský. A Simonenko jako proruský. Ta mapa se rozrůstá i taky proto, že Kučma jako otec oligarchů si získává vlastně ty oligarchické, eh, oligarchické eh, průmyslové, průmyslové oblasti. Další volby, na ty si moc dobře všichni vzpomínáte a vzpomínáte si na to, jak Ukrajina byla rozdělená na, na eh, Podněpru. Vyhrává Juščenko jako pro ukrajinský a pro evropský politik, a prohrává, prohrává Janukovič. A tahle ta mapa se, opaku, se vlastně opakuje i v příštích volbách v roce 2010. Jak vidíte, to území se zvětšuje, ale tím, že východ je. Má obrovská milionová průmyslová města, tak v nich vyhrává Viktor Janukovič, i když je to menší území, ale lidnatější. Ale Julie Timošenková, která je braná tentokrát jako, jako vlastně proukrajinská, tak získává opět ten západ a střed střed Ukrajiny. To ji nestačí pochopitelně na, na výhru. Tam ještě se uděje to, že v těch volbách vlastně liberální voliči ukrajinští, kteří nepovažují Tymošenkovou za, za výhru, hlasují a na Ukrajině to bylo v té chvíli možné, hlasují proti všem. To znamená, jejich hlasy se nezapočítávají a, a vlastně ubírají Timošenkové skoro 5 Pakli, že by ti to lidé buď nepřišli k volbám nebo hlasovali pro Timošenkovou jako pro menší zlo, vyhrála by to Timošenková. Stalo se to tak, že pak nakonec Timošenková se ocitla, uh, ocitla ve vězení. Volby v roce 2014, a to už je válka, to už je anektován Krym vyhrává hned v prvním kole Petro Porošenko. Podívejte se zase. To je tohleto území, prostě které jde ze západu přes centrální Ukrajinu. No a tady jsme v průšvihu, protože volby v roce 2019. A teď uvidíme na příštích volbách, jakou tendenci to vlastně nabírá. Protože buď si můžeme myslet, že... Uh, Ukrajina se sjednotila, jak se o tom často píše v tisku, anebo že se vrátila na pozice 91. roku, kdy vlastně za Porošenka hlasují, hlasují, na západě a za, a za Volodymyra Zelenského vlastně hlasuje celý zbytek Ukrajiny. Ale všechno toto už nebude platit, protože Volodymyr Zelenský, který přicházel vlastně do, na prezidentské křeslo jako ten, který sliboval mír, ten, který, který vlastně populisticky tvrdil lidem, že tato válka pokračuje kvůli tomu, že někdo ji na ní vydělává, tak se vlastně setkal 24. února tohoto roku se situací, která, která vlastně popřela veškeré, veškeré ty předvolební, předvolební uh, rozhovory. To samé se děje vlastně i na, parlament, uh, na parlamentní úrovni. Tohle to je ještě, uh, to jsou první vlastně volby uh, do parlamentu, kdy, kdy je to všechno strakaté, kdy se do parlamentu dostává asi 15 stran, ale ten parlament je téměř neřiditelný uh, a a pak už to pokračuje, podívejte se opět. Západní Ukrajina hlasuje za narodný na ruch, to jsou právě ti stoupenci, nebo to je e, strana toho disidenta Vyacheslava Čornovola. A celá, e, celý zbytek Ukrajiny vlastně e, hlasuje za bývalé, za bývalé komunisty. A takhle to pokračuje, zvětšuje se, tady už je to naše Ukrajina, je Juštěnková, Viktora Juštěnka. A takhle vlastně fyzicky se vlastně ta evropejizace a ukrajinizace Ukrajiny postupuje, postupuje dál na východ a tady jsme opět v situaci těch voleb v roce 1919, kdy vyhrává, jak prezidentské volby vyhrává Volodymyr Zelenský, tak jeho strana vlastně téměř na celé Ukrajině vyhrává, vyhrává ty parlamentní volby. Pak už jenom bych vám velmi ve zkratce vlastně chtěla ukázat že ukrajinský národ byl politický, ono se to vždycky říká, v roce 2004, když byla oranžová revoluce, tak se začalo mluvit o tom, že konečně ukrajinský národ se stává politický, občanskou společností. V roce 2014 to bylo to samé, ale není to tak úplně pravda, protože první revoluci si Ukrajinci vlastně uspořádali ještě před vyhlášením nezávislosti. Byl to říjen roku 1990, kdy studenti vlastně vyšli do Ulic, opět vznikly tam městečka Stanová a studenti hladověli. Říká se o této revoluci, která se jmenuje Žulová revoluce. To, že vlastně to byla nejúspěšnější ukrajinská revoluce, z toho důvodu, že ty studenti vlastně si řekli opět věcí a téměř vlastně všechno z toho bylo, bylo splněno. To nejdůležitější, o co si říkali, bylo nepodepsat další svazovou smlouvu s Ruskou federací, pochopitelně nacionalizovat majetek komunistické strany, z krátkodobího hlediska odvolat předsedu Rady ministru Vitalie Masolu a hlavně, a to se týká právě armády, která je tak důležitá, které vznik, vývoj a tak dále a, a v dnešní situaci to vidíme, nakolik to bylo důležité. Oni si vlastně stanovili, že chtějí aby parlament přijmul rozhodnutí, aby ukrajinští branci už nesloužili po teritoriu celého Sovětského svazu, ale pouze na teritoriu Ukrajiny, protože máme po Afganistánu, takže víme taky, kvůli čemu to je. V roce 2014 probíhá Majdan, revoluce, která o které se často mluví jako o první, ale byla už v tom letom vlastně druhá, a ta byla taky politická. Jako Ukrajinci nevychází do ulic kvůli sociálním záležitostem, kvůli uh, hladovění a tak dále, ale opět vlastně mají politické požadavky. A do těchto, do ulic v roce 2004 uh, vyrazili kvůli tomu, že jim byl ukraden hlas. Hlas voliče, protože bylo jasné, po té, co, jak se ukázalo později, opravdu existovaly nějaké servery, které falšovaly výsledky. Přičemž všechny sociologické průzkumy ukazovaly, že má vyhrát, vyhrát Viktor Jušenko, přesto vyhrál Janukovič a to vyhnalo lidi lidi do ulic. A další revoluce důstojnosti v roce 2013 a 2014, která začíná takzvaným Euromajdanem. Studenti tehdy vychází vlastně na protest toho, že v Litvě Janukovič nepodepsal asociační dohodu s Evropskou unii. To znamená, veškeré ty i tahle hnutí občanská jsou spojená jak s ukrajinizací, tak s tak s uh, europejizací uh, Ukrajiny. A to, co se stalo, uh, a ještě mám jeden uh, vlastně slide. A tady bych chtěla ukázat, že s tím Ukrajinci nepřestali ani když začala válka. Protože, jak už jsem vám říkala, Volodymyr Zelenský přišel uh, do křesla prezidenta Ukrajiny s tím, že je promír. Že, že pakli, že budeme hodně chtít, aby ta válka skončila, tak ona skončí. Pakli, že přestaneme střílet, tak přestane střílet i náš nepřítel. V roce 2019 se hned po svém inauguraci vlastně odmítl vojenskou přehlídku s tím, protože to bylo propagování vlastně války a a uspořádal takovou uh, akci k nezávislosti, plnou showbiznesu, písniček, dětí. Všichni byli v bílém, spoustě lidí se to obrovsky líbilo. Ale mm, přesto všechno ta válka trvala na Ukrajině už pět let a sta tisíce veteránů prošly eh, válkou a oni si nenechali vlastně eh, vzít. Eh, mm, ten pocit, že, že ta válka nebyla zbytečná, že prostě takhle se na ní zapomenout, zapomenout nedá. A tyto veteráni si uspořádali svoji vojenskou přehlídku. Bylo to velmi vlastně strašně dojemné, protože asi hodinu poté, co skončila tato, tato akce v Bílém, se začaly schromažďovat veteráni, spousta z nich, jak vidíte, bez končetin, protože ta válka na východě je prostě válkou strašidelnou. A těch lidí, kteří přišli nejenom o život, ale o i části prostě těla, je strašná, strašná spousta. A um, pravdou je, že, že tato akce se stala lidovou. Ne tato ta, tato akce byla prostě show business a tato akce byla přirozená. a já vám ještě ukážu poslední slide, takhle to vypadalo. To nebyla otázka. To nebyla otázka pár lidí, ani pár desítek ani pár tisíců opravdu. Podívejte se to je celý vlastně chrešťatk. A takhle tam uh, pochodovali, to je za třeba jedno město, veteráni z jednoho města nebo z jedné oblasti. A takhle, a takhle to vypadalo. No a to je asi ode mě všechno pro dnešek a pak, když vás něco zaujalo, nebo jestli máte nějaké dotazy, ráda vám na ně odpovím, jestli budu pochopitelně umět. Přednášku nahráváme, tak jenom si počkejte, já vám přinesu mikrofon. Třeba. Jo. Dobrý večer, děkuji za skvělou přednášku. Chtěl jsem se zeptat, jestli můžete dát trochu víc detailů ohledně toho, proč Janukovič nepodepsal tu asociační dohodu. A ještě, jestli můžu k tomu doplnit, je to takový trochu osobní, nevím, jak to přesně položit. <kým> Uh, na Facebooku jeden z mých známých uh, um, sdílel článek, který napsal někdy v roce 2014 Tomáš Hás. A je to taková snůžka asi 16 chyb, některých strašlivých, proč, um, který udělal jako západ uh, na, uh, na Ukrajině. Přezdílala to jeho manželka, který ten článek, jako um, z, podle mě, opravila chyby a taky zdramatizovala a úplně z toho vyhodila takový náznak, že, že vlastně Ukrajinci sami jako střílejí do svých vlastních lidí a je tam naznačeno, že a vlastně i sestřelili tu, tu malajzické letadlo. A ta manželka to z toho článku jako úplně smazala a předposledního stavec potom nedává smysl. Tak já jenom, jestli můžu Ně, jestli víte něco o Tomášovi Hásovi, ten člověk už teda zamřel, ale to, co píše v, těch člán, v tom článku, mně přijde v Bledě modrém vlastně jako důvody, proč Rusko teďka provádí tu, jak oni říkají, speciální vojenskou operaci. A, a jim z toho teda osobně trošku nevolno, ale chtěl jsem prostě někoho se zeptat, kdo to ví, kdo ho zná. <coughs> teda, Pardon, jestli o něm něco víte. Tak. Uh, nevím. Já kvůli svému psychickému zdraví nemůžu tohleto číst, protože uh, ta Ukrajina byla napadána uh, v informačním prostoru tak často a tak dohloubky uh, a tak vlastně primitivně. Ale tím, že uh, že tady vlastně strašně chybí opravdoví profesionálové, kteří by dokázali vysvětlit situaci v Rusku, ne jenom na Ukrajině, ale my vůbec nic nevíme o Rusku. Vemte si, kolik rusistů je tady, kolik jich vlastně vyplivne filozofická fakulta ročně, ale a vemte si, kolik z nich se vyjadřuje vlastně ke, k situaci v Ruské federaci. Má to své důvody, já to chápu. My jsme na tom úplně jinak, protože ta Ukrajina byla demokratická, tam se provalilo vždycky všechno. Ona nevypadala třeba půvabně nebo vábně jako pro spoustu Západu. ale ta demokrati, vlastně demokratizace Ukrajiny proběhla. A těch lidí, kteří měli své zájmy na Ukrajině, byla byla taková spousta, že jakékoliv informace prostě prosákly vždycky. Vždycky prosáknou den předtím nebo týden předtím, než se něco stane. A e, média jsou toho plná. jo, A to velmi často zachraňuje Ukrajinu, protože dejme tomu, když se měli v roce 2019, 2019 sejít v Paříži Volodymyr Zelenský a Volodymyr Putin, tak vzniklo okamžitě hnutí proti... proti e, bože, když se chce někdo vzdát, tak k kapitulaci, děkuju, hnutí proti kapitulaci a vlastně lidi začali vycházet do ulic a Volodymyr Zelenský už jel do Paříže s tím, že znal vlastně věděl, co si ten národ myslí a co mu projde a co neprojde. V Rusku je situace úplně, úplně jiná. Já toho pána neznám a tyto články nečtu, protože já bych si opravdu jenom ničila, ničila zdraví. Pochopitelně, že, že, že Rusové všechno rádi svádí na Ukrajinu, že jo, prostě v žitnici Evropy bylo během 20. století několik hladomorů mohla za to Ukrajina, za Černobyl mohla Ukrajina, za všechno vlastně Ukrajinci sami se Teď zabíjí. Ukrajinci můžou za to, že jim Rusové likvidují vlastně úplně v biblických jako rozměrech jejich města. Jo? Jsou to všechno vlastně lži. A já vám snad ještě ukážu jeden. Já jsem to nechtěla dělat, ale já to udělám. Dneska jsem požádala svého kamaráda, který mi o tom už kdysi dávno vyprávěl. A já vůbec neznám tu bitvu pochopitelně do, do takové historie. Já se vlastně nemíchám, protože to není úplně moje, moje to. Ale on mi poslal on mi poslal fotku z tohoto pomníku. Jo? A vy jistě rozumíte rusky, ale tady se píše Zde na břehu řeky Šelony, 1671, ale to je úplně jedno. Byla bitva mezi vojsky Moskvy a Novhorodu za sjednocení. Oni bojovali do poslední kapky krve za to, aby se sjednotili. Dává to logiku. A stejně tak bojují Rusové s Ukrajinci, likvidují města, zabíjí ženy, děti a tak dále, aby se konečně mohli sjednotit. To je vlastně všechno, co já k tomu můžu říct. A Janukovič nepodepsal tu smlouvu, protože byl pod obrovským tlakem ruským. On se vlastně několikrát před, tím, před tou Litvou sešel s Putinem. Problém je, že my nevíme, o čem mluvili, protože, protože v těchto případech jsou dvě věci, které, které jsou velmi nepěkné. A, a vlastně žádný jiný stát si toto nedovolí. V normálním případě, kdyby jednali dva prezidenti, tak u nich jsou poradci. V tomto případě to nebylo. V normálním případě Janukovič, který neumí žádné jazyky, by patrně potřeboval překladatele, který by něco do médií jak si pustil, ale v tomto případě to nebylo nutné. My nevíme co si říkali Putin s Janukovičem, jaký vydírací potenciál tam byl. My jenom víme od očitých svědků, že z jedné z těch debat Janukovič vycházel bledý jako zeď. To je všechno, co víme, takže tam něco takového muselo proběhnout, ale co tam bylo, to, to nevím. Chtěl bych se zeptat, tlačila Ukrajina politicky před anebo aspoň po okupaci Krymu na Spojené státy a myslím, Francie byla tím dalším signatářem té budapečské smlouvy, aby se prostě s Ruskem o tom bavili, aby se pokusili zabránit těm okupačním snahám? Pochopitelně ty, ta jednání probíhala neustále, ukrajinská e, veřejnost tlačila svoji vládu, aby vymáhala vlastně dodržení. Jenomže s tím Budapešským, to bylo memorandum, s tím budapeským memorandem je ten problém, že tam vlastně slovo garance zazní, je, zazní ale žádné garance to Budapešské memorandum nepřináší. To znamená, oni mohli, Ukrajina mohla svolat vlastně jednání, což se pochopitelně stalo, ale západní země neustále i když jako vlastně došlo k tom té okupaci Krymu, k těm prvním vlastně obsazováním jednotek ukrajinských a tak a tak jak vlastně západní politici pořád ještě doufali, že se to bude dát vyřešit, prosili ukrajinskou vládu, ať nedělá rychlé pohyby aby nevyprovokovala pochopitelně střelbu nebo, nebo, válku, ale nic se už vyjednat s Ruskem stejně nepovedlo. A, a to Budapešské memorandum opravdu, víte, spoust, Poustykrát se vlastně v ukrajinských médiích setkáváme s tím, že někdo, že někdo vystupuje za to, aby Ukrajina zase získala statut jaderné velmoci nebo jaderného státu, že byla chyba, že se vzdala Ukrajina jaderných zbraní, ale odborníci říkají, že to není tak jednoduché mít jadernou zbraň a použít jadernou zbraň a zrovna v takových situacích by bylo opravdu velmi složité na Ukrajině byla obrovská spousta jaderných zbraní, namířená na západ pochopitelně, ale těch zemí bylo více, bylo to i v Bělorusku, bylo to i v Kazachstánu a západ. v západu hrozně záleželo na tom a proto i vlastně George Bush starší v tom 1991. roce se obával tě, toho vyhlášení nezávislosti jaderné země, byl proti tomu, protože pro Ameriku bylo jednodušší mít ty jaderné zbraně v jednom státě s jedním vedením, než ve státě Teho, který vůbec nevíte, jako co se může očekávat. On, když přijížděla celá ta delegace americká, když přijela v tom 1.90. do Kijeva, nikdo neznal místní politiky. Oni nevěděli, co můžou od Ukrajiny očekávat. Takže, takhle, takže to Budapešské memorandum otevřelo dveře Ukrajině, jak už jsem říkala k té integraci se západem, ona najednou získala naváze tím, že byla natolik solidní, že se těch zbraní vzdala, kámen ze srdce někomu spadl. Ovšem ten problém vlastně za 30 let byl úplně jiné, je v úplně jiné zemi, protože dneska Ruská federace fakticky vyhrožuje použitím jaderných zbraní. Takže asi takhle. Dobrý den, děkuji za skvělou přednášku. Poprosil bych vás, kdo střílel na Majdanu? To byli Ukrajinci, nebo to byli Rusáci, aby potlačili jakoby, ten boj? No. A pak jsem se chtěl zeptat ještě, jakoby, jestli byste nám víc objasnil Krim. Vlastně to, tam byli krymskí Tataři, Stalin je vystěhoval, nastěhoval tam Rusáky a prohlašoval, že Krym je teda ruský, to je běžná taktika. Jak to teda jakoby, bylo ve skutečnosti jakoby v další historii? O tom, uh, asi... A v, v jaké další historii co no, teď jako nás? Kdy vlastně uh, Rusko získalo Krim? Nebo jo, takhle, jo, takhle, jo, jestli, jo. Ano. Komu to předtím patřilo, uh -huh. nebo je, koho uh -huh. to bylo území? No, Krim byl asi 600 let patřil Osmanské říši. Když ruské impérium zabralo východní Ukrajinu na konci 18. století, dostalo se na Krym. Krym jen tak nepatřil Rusku. Rusko muselo mít v té době vlastně pozemní cestu na Krym. Takže ve chvíli, kdy získalo, okupovalo východní Ukrajinu tak se dostalo i na Krym. V té době vlastně, i když, i když byly podepsány smlouvy mezi Ruským impériem a Osmanským impériem, Ruska, Rusko stejně, nebo Ruské impérium stejně nedodrželo ty smlouvy a během několika let vlastně udělalo čistku na Krymu. Z Krymu se stěhují jak krymští Tataři, stovky tisících utíká do Turecka právě dnešního, jako na území dnešního Turecka, protože jejich jazyk je turkský, oni vůbec jsou velmi podobní právě právě eh, Turkům. Z, z Krymu utíkají Arméni a tak dále, jiné národy. Vlastně u eh, Mariupolu dnešního, tak těžce zkoušeného, jsou, jsou eh, vesnice a městečka právě z, dejme tomu, eh, eh, krymských řeků, kteří utíkali z Krymu eh, eh, poté, co. Takže Krym eh, já vždycky, to je takový trapný vtip, ale, ale vždycky říkám, pakliže Krym vždycky patřil Rusku, tak Osmanskému impériu patřil dva, dvakrát vždycky, jo, protože tam to opravdu byly stovky let, ty, ty vazby byly a i, ta, i, ta, i to spolunažívání bylo úplně, úplně jiné, než když se tam dostalo to ruské, ruské impérium. To prostě nesnese jinakost, nesnese barevnost. To, čeho je na Ukrajině strašná, strašná spousta. A k té první otázce to bylo ohledně Majdan. Majdan. Pořád to není úplně vyřešená situace. Někteří právníci si stěžují, že jsou síly, které blokují to vyšetřování. My víme, že v té době se nacházely nějaké specnazy ruské na, v Kijevě, ale také víme, že střílel Berkut. Což je ukrajinská jednotka eh, policejní. A eh, ve chvíli, kdy začala válka a začaly výměny zajaců, tak vlastně Ruská federace eh, vyměňovala ukrajinské zajace za příslušníky Berkutu, kteří byli, kteří byli vlastně souzeni za střílení na Majdanu, což je eh, velmi divné, protože vlastně docházelo k výměně ukrajinských občanů. Ruská federace si brala ukrajinské občany, dejme tomu Berkut, a vracela Ukrajině ty ukrajinské občany, které, které Ukrajina jako kdyby chtěla. Zda tam byly ještě jiné vlastně složky, které střílely, nebo prostě věci, nebo záležitosti, o kterých se velmi často píše v různých článcích, to, to já nevím, protože, protože ještě ta soudní jednání vlastně nedoběhla dokonce. A tím, že byl ten Berkut odevzdán Rusům, tak je otázkou, zda ještě proběhne nějaké soudní řízení, ve kterém prostě oni budou svědci. Dobrý den, já bych teda taktéž chtěl poděkovat za pěknou přednášku. A můj dotaz by tedy směřoval k prezidentským volbám v Ukrajině v 90. letech. Když se nepletu ve třech volbách po sobě, jsem si nemohl nevšimnout jména Alexandra Moroze. Jestli bych mohl jenom poprosit o stručnou charakteristiku, čím ten člověk je, popřípadně byl, z jakou stranu kandidoval a jaké případně zastával názory zejména v mezinárodní politice. No, Moros je velmi zajímavý. Samozřejmě, že to byl původně komunista. Pak se komunistická strana na chvíli na Ukrajině zakázala v 1991. roce, a byl tedy prostor pro vznik nových strán. Moros zakládá, zakládá socialistickou stranu. Jeho názory jsou takové takové, já bych neřekla, ta socialistická strana vlastně pak produkovala i, i politiky, kteří, v, kteří vlastně byli pak proevropští a, a pro ukrajinští. Ale u Moroze je ten problém, že právě to byl Moroz, který v roce 2000 v parlamentu vlastně přinesl ty kazety Majora Melničenka, které diskreditovaly nejenom ukrajinského prezidenta Leonida Kučmu, ale diskreditovaly vlastně ve světovém společenství Ukrajinu a zahájili tu obrovskou vlastně informační válku proti ukrajinskou. To to je podle mě všechno, co já o něm můžu říct, protože to on v tom parlamentu dlouho, jako kdyby nevydržel, ta socialistická strana tam chvíli pobyla. On byl právě v té situaci toho kazetového, kazetového skandálu. Ale když vlastně ho takhle slyšíte mluvit, tak je to takové vždycky nejednoznačné. Rozhodně ale nepatří mezi ty proevropské politiky. Jo, dobrý den. Já chci jednak taky poděkovat za tu přednášku. No, ta situace na té Ukrajině je tak složitá, že to by bylo na týden tady být. No. Ale chci nějaké otázky ještě k tomu chci říct jenom jednu věc na začátek že si myslím, že Ukrajina a všichni Ukrajinci nemusí mít jako v podstatě, jak bych to řekl, černé svědomí vůči světu, že se bojí jenom za Ukrajinu. Mám pocit, že ten Putinův záměr je daleko širší a že ta Ukrajina je jenom první kapitola v jeho, on chce nové přerozdělení světa. A pravděpodobně se nemůže dočkat a nedočkal se teda setkání s americkým prezidentem a takže on se snaží vytvořit ten dojem, nebo že tedy prostě to, to Rusko je silné a pravděpodobně teda tomu, že ještě teda z mého hlediska dojít bohužel dál, ale čili Ukrajina jako tu to stigma, že ono vlastně, ona vlastně způsobila nebo mění celý, celý ten svět, se možná teďko veze k nějaké válce, tak myslím si, že to byl z, jako Putinův dávný jako projekt a jenom, že naopak právě je možná Ukrajina tím, že se chovala tak jako na obě dvě strany. Ono to vypadá hrozně, ale ve skutečnosti byl dal to, že nepodepsali hned tu dohodu se Západem. Přece jenom byl daný nějaký čas k tomu, aby se konsolidovala ta Ukrajina aspoň trošku třeba a tak dále. Jo. Vždycky zatím nemusí být úplně, že chtěli nahrávat tomu Rusovi, ale pravděpodobně ten Porošenko, nebo kdo to nepodepsal, tak měl své dobré důvody, proč prostě viděl, že ten Putin by byl neústupný a že by možná velice rychle a tenkrát byl možná v Rusku ještě silnější. Ale teďko ještě dvě, dvě otázky. Jedna otázka, co si myslíte o Zelenským, mám pocit z toho, co jste říkala, že On byl svým způsobem kdysi indiferentní teďko že se jako vyznačuje takovou na jednu stranu jako v podstatě dramatickou až hrdinskou pozicí, určitě. Ale otázka je, zda je to prostě eh, diplomat a zda to prostě směřuje k nějakému rozumnému vůbec rozuzlení, jestli tedy je, že jo, vůbec. A potom, jestli byste věděla něco malinko o, o Moldávii, o tom, co je teda vlastně tím jako dalším problémem, který eh, možná Putin chce nějakým způsobem jakoby, řešit. Tady s vámi naprosto souhlasím, já nevím, zda Janukovič byl tím prezidentem, který jako lavíroval a chtěl, a chtěl jako udržet to Rusko. Mohlo na, to, na těch jednáních padnout něco takového, my zautočíme, jestli tohle to podepíšeš. Ale vím stoprocentně, že tohletu, politiku dělal Leonid Kučma jeho Ukrajinci nenávidí za to, že byl i proevropský i pro ruský, že se nedokázala rozhodnout, ale to byla léta a já jsem vám to snad jako ukázala, že ta kampaň ruská byla tak silná, že on si nemohl dovolit v určitou dobu být prostě jako jenom proevropský a že vlastně se snažil, snažil takhle běhat nebo jak se to říká mezi kapkami deště. Co se týče Zelenského, On byl ze začátku svého prezidentství v podstatě v tak, jak bych to řekla, byl to politik, který, kterého si v tu chvíli Ukrajina nezasloužila, protože pět let válčila s Ruskem a on přicházel z showbiznesu naprosto nepřipravený, neměl ponětí o spoustě věcech, což jako v normálních dobách, v běžných bezválek je úplně běžné, to se, může, to se může stát, ale Ukrajina byla v situaci, kdy si zasloužila někoho velmi zodpovědného On, jak vidíte, jak jsem vám to říkala, on chtěl zapomenout na, na válku, protože v těch dobách už asi tři roky vlastně ta válka probí byla úplně uzavřená jenom na tom východě Ukrajiny. Umíralo Umírali desítky lidí za rok, to znamená, že to nikoho extra netrápilo, když budu teda takhle vulgární. A s válkou se v roce 19 setkalo pouzí, pouhých 25 Ukrajinců. A mezi ně patřili lidé z okupovaného území, ti, co museli utíkat. Mezi ně už patřili vojáci a rodiny těch vojáků. To znamená, pouze 25 Ukrajinců se ta válka dotkla. A 75 Ukrajinců bylo unaveno z války, protože oni chtěli řešit svoje věci a ne války. Oni chtěli zadaně úplně něco jiného než vyzbrojování armády. A tyhle ty voliči část. Právě hlasovala za, za Zelenského. On byl velmi neobratný diplomat, protože nebyl diplomatem. Vlastně byl, bylo to cítit, bylo to až hmatatelné, jak, jak si není jist sám sebou a tak dále. Ale ku podivu 24. Let, února se všechno změnilo, protože právě ta jeho prostota, to jeho černobílé vidění vlastně strašně pomohlo jak Ukrajině, tak i tomu západu to pochopit. On si nebere servítky, on velmi často vlastně chodí po hraně nože. Někdy už je to tak, že se bojím, co, co z něj vypadne, aby neuškodil Ukrajině v tomto smyslu. Ale vlastně tím, že on to vidí černobíle, že, že mluví jasně, že mluví provokativně, že vlastně tlačí, a já jsem to minule říkala, tlačí na svědomí západu, jo, na černé svědomí západu. Ale tady musíme říct, že, že může tlačit, protože ten západ to, to svědomí má. Tlačit na svědomí Rusů by bylo naprosto zbytečné. Jo. Takže on se najednou vlastně e, velmi osvědčil. V těchto kritických chvílích, protože všechno je buď černé nebo, nebo bílé, a z něj se stal takový jako mačo, miliony žen ho obdivují možná více na západě než, než na Ukrajině. Právě kvůli tomu, že vlastně všichni jsou i u nás unavení z toho politikaření, z toho z těch nejasných zpráv, jako, jo, a lidi chtějí už konečně slyšet něco, čemu budou rozumět, co bude jasné, kdy nebudou kličkovat ty politici a tak dále. Takže v tomto smyslu se velmi osvědčil. Otázkou ale je, jak jsem říkala, co to bude znamenat vlastně ve chvíli, kdy, kdy skončí, jako kdyby ta ostrá fáze bojů, ona jednou bude muset skončit a dojde na tu liknavou, velmi únavnou vlastně fázi, protože ta válka neskončí <laughs> jen tak, jak jste se ptal na začátku, kdy to skončí, tak pak, když skončí za několik týdnů nebo měsíců ostrá fáze, tak neskončí ta, ta pomalá válka, pochopitelně. A tam už bude velmi zajímavé sledovat, jak se zachová Zelenský. Zda pochopí, že ta válka je nejenom o nezávislosti Ukrajiny, ale o demokratizaci Ukrajiny, anebo se z něj stane autokrát, protože si to bude moci v té chvíli s takovouhle podporou dovolit. Já budu doufat, že to bude ten první, ta první možnost i kvůli tomu, že pochybuju, že by, že by ukrajinská veřejnost dovolila někomu, komukoliv, i Miláčkovi prostě stáhnout Ukrajinu tam, kde, kde byla zatažen, bylo zataženo Bělorusko nebo, nebo Ruská federace. Jo a o Moldávii, já o Moldávii moc nevím. Samozřejmě, že Moldávie má ten problém podněstří. Rusko vůbec vytvářelo tyhle ty zamrzlé konflikty na těch hranicích svých. Vytvořilo to i v Moldávii. Ten kontingent v Podněstří není velký, tam si myslím, že se jednalo o nějakých 1800 vojáků ruských nebo něco podobného. Ale ta politika vnitřní destruktivní je a prožívá to Moldávie strašně těžce. Je to malinký stát, pakliže by se opravdu uskutečnilo to, o čem mluví západní rozvědky nebo ukrajinská rozvědka, že Ruská federace může vlastně sprovokovat konflikt mezi Podněstřím a Moldávií a tak dále, tak tam bez ochrany by to Moldávii pochopitelně nedala. Bez ochrany jiných států. No. Čas se nám nachyl, poprosím o poslední otázku. Já bych se chtěl zeptat, jestli jsem správně pochopil, tak se Zelenskému trochu vyčítá, že mluvil spíš o míru a nestaral se o obranu a o přípravu na válku. Ale bez podpory vedení státu by snad nebyla možná ta dramatická proměna uh, ukrajinské armády z té bídy při okupaci Krymu k dnešní excelentní strategii, morálce a organizaci. Ano. Uh... Ukrajinská armáda, tak jak vypadala v 90. letech a tak jak vypadala technicky na začátku roku 2014, se nedá srovnat s armádou, kterou přebíral Zelenský od Porošenka v roce 2019. V té době už ukrajinská armáda bojovala pět let, jak jsem říkala, a nedá se naprosto srovnat vlastně s dnešním stavem. Během těch osmi let za a spousta ukrajinských důstojníků studovala na západě, procházela různými kurzy. Ukrajinská armáda má jinou morálku, než, než má ta e, ruská, pochopitelně. E, a hlavně tu ukrajinskou armádu už tvoří lidé. Víte, já jsem jednou psala takový krátký článek. Tehdy e, na začátku války vlastně se mluvilo hodně o dobrovolnických e, batalionech a tak dále a tak dále. Ty opravdu vyrazily ve chvíli, kdy ukrajinská armáda se teprve jako dostávala do nějaké kondice, vyrazili jako první na východ u, u Ukrajiny. V keckách ty byly naprosto neoblečený, naprosto bez, vlastně bez kvalitních zbraní a tak dále. A tak dále. Ale aby, aby bylo jasno, ty, ta armáda nebo příslušníci ukrajinské armády, oni byli taky dobrovolníci, protože tam nikdo neházel lidi bez toho, aby, aby chtěli, chtěli jít. Jo. A já spoustu z těch kluků nebo mužů znám a vím, vím že to vlastně dělali z vlastenectví obrovského, Spousta lidí tam umřela, spousta lidí tam umírá i, i dnes a bohužel asi bude umírat i v dalších, v dalších týdnech. Ale to všechno vlastně je. Na té ukrajinské armádě je důležité a zajímavé to, že jsou to lidé, kteří jdou dobrovolně, protože jejich motivace je naprosto jasná. Oni opravdu brání sebe, své rodiny, svůj stát a svou zemi. To, co, to, co pro Rusko je vlastně. Rusko si neváží těch svých lidí, protože kdybyste, a vy to určitě sledujete, vy víte, v jakých v jakých podmínkách vlastně bojují i, i ta ruská armáda, ač je, ač je technicky mnohem početnější a i osobově mnohem početnější, tak ten přístup k vojákům, třeba dneska jsem viděla, viděla záznamy právě, jak se chovají důstojníci ke svým vojákům ruští, protože Ukrajinci, když najdou třeba záznamy na jejich mobilech a tak dále, tak to čas od času ta rozvědka zveřejní. To je strašidelné jednání. Tam ty kluci neví, kvůli čemu jdou, neví, za co bojují, bojují jako cpátím do hlavy jenom to, že, že, bojují s nacisty. Ono mimochodem, jeden můj velmi dobrý známý byl měsíc pod okupací. On žije právě u Kyjeva, u té části, v té části, která byla okupovaná. A on komunikoval s tou ruskou armádou. Tak ty kluci se ho ptali, kde jsou tady nacisté hledají ty nacisty, jo. ale s tím si nevystačíte příliš dlouho. Ty Ukrajinci ví, proč bojují, je to z jejich strany válka, obrana a jim záleží, oni jsou svázaní s tou zemí, protože když někdo přijede burjat, přijede prostě tisíce kilometrů, on neví, kam se dostal. Ale ty Ukrajinci jsou extrémně vázaný na, na území, na kterém, na kterém žijí. Tak děkuji vám moc, že jste vydrželi a díky. díky.